nazdar psychiatrici, nebudeme se milovat s Jitoškou, ač není úplně marná, je hezká, krásná, vynikající. Nicméně jedu jedu vlastně hrát, jak si zapěl zapalat sám, solovku, potom pojedu at home a potom tedy mi se zase vrátím. Jestli bude Jizuška, uvidíme, koho vezme na koupandos. Panky zřejmě odjede, buď to už možná od půlkou, večer, ale asi nejde zítra, pokud se to neposere, zatím to vypadá, že zatím jakože OK. To nejdu běhat tady, rychle tady se zaběhat. Já dám tady, kámo, já si dám tady běho, splavám dost, nechám jest tady open. Ať to vlastně mám úplně na krev, pak si zaplnu na hrádku, takže tady zastavím. Uvěnu to dokola, kolem záchytkose. A takže se dám si takový svoje, takovou svoji atrakci, která mě baví. A od polkou samozřejmě si zaplavu. Možná tam pak nechám sedět, oběhnu si to sám. No. Opening. Máme 3:45. Připravený mám proteinos a ještě klasičnou prostě vodu. A jedeme kam? Bechber. Bude Jituška a kdo s ní? Los Lavandos. Pimimi. Tak, 3:45. A uvidíme. Do Pankyči se zavolat Kočandě. Tak nějak spíš si asi ujistit nebo ubezpečit. Nebo nevím co. Že by možná odjel tedy možná už i teď. Nebo večer, nebo morning. To se všechno dozvíme. Nicméně uvidíme, kdo tedy mi tady bude. Jituška říkala to ličička, tak jsem dělal trošku foreček. No a kdo ještě? To by se šel ještě vyčůrat do Waterloo. Žižalák říkal, že takový není úplně z toho roztováděnej. Činčátka nemůže plavat, to by nám vlastně jenom nabřou kakala. Dobro, tak tam jenom kaká, že jo? To nemůže vůbec nic. Když se necháme stádiu open. Jinak teda dal jsem na chvilku odkos a džusík do ledničky. Tak nějak uvidíme. Možná na břehu hrádku bude přípitkos, ale záleží, kdo pojede. Nebo vezme Marušku. A bude blikat i pod vodou. Ty. Jak je teda nikdo nevolal, ani nebyl si kamarička tý bonzáček. Žalobníček žaluje, pod nosem si maluje. Takže ani tento, že tady někdo si třeba prdnul nebo krknul na hlas. Uvidíme, jestli bude ten fanoušek nebo ty fanouškové. A jaká tady je situation aktuálně? Ty se máš nejlíp, ty vole. To je paráda. Bruce Willis vysmátej. Bereš miliony, ty vole. Co? Jo, já jsem tady, Jituško. Já jsem se půl hodinky zpozdil. Ty jsi měl být před půl hodinou. Proč? Jo, tady někdo byl. Fanouškové? Jo, já jsem se malinko zpozdil, já vím. Já jsem se malinko usnul na vteřinku. No. Já jsem si na 20 minut usnul. Co? No byl jsem unaven. Jituška, já se tím omlouvám, jsem byl nějaký znaven. Tady šel všichni znavení. Nějaké nové složení, 1, 2, 3, 4, 5, 6, my jsme bratři. Nevidím Žižaláka. Jo, Žižaláka. Něco nového, tady nic. Nic, všechno v pohodě. Proč ten kauč ještě tady, to je jako naležení? Nebo co je to? Co? Takže můžeme stylizovat, aby to bylo jakoby do toho? Dáme to k tomuhle. Co? Tady třeba dopředu, ne? No, když to bude dopředu. Nebo dozadu? Dozadu možná. Dozadu tady to je, a budeme tady gaučos, ne? Tak je tady úplně vychcanej. Pytle taky, víš? Pytle stojí 149 korun. No ne, nevím, aby jsme už viděli. Já jsem říkal, že se mu jede. Pro všechny. Ještě pak mám další, koupím pytla a bomby, to jsem říkal. To se neboj. Jdeš volat? Pojď. Počkej, tak dáme to interně momentos. Tak, počkej. Panky si tady volá. Hele!
mý práci. Ale to je mý práci. Ty zmrde. Počkej, to není tohle mrzí u mý práci. A tady, co je to jo? To je kdo? Ty vadí. Já nechodnej, bej. Tady hodnej. Ne, tak nechybej. Není. Oni se, to znamená, že to znamená ten gauss, který, ten gauss, který, tím pádem ten gauss, který leží další dobu. No to jo, no. Jak dlouho? Hele, a teď to vypadá lepší, ne? Trvalo to asi dvě vteřiny. Jsi ty? Na ryby. Tam jsou teď mi za nějaký báři, ale ten, za dvě sekundy se to udělalo, protože to vypadá lepší, ne? Už se můžeš lehnout, Jirko. Tak ty si zavolej, já se jdu mezi tuškou. Ráno činu fitko, odpolku jedu celá, víš, napitel, sparingy, no. A rychlo. Rychlo, hodně opakování a víš, rychle. Tak, Jirtuško, už jsem malinko, můžeš, já se omlouvám, já jsem se zasek. Já jsem malý Foster, usnul s Rokinem. S Rokinem jsem usnul na 20 minut, jsem zavřel oči a usnul jsem s Rokinem. Koho vezmeme s sebou? Vezmeme někoho? Hladíček je v trapu. Kdo? Hladíček tady není, tady v trapu. A ten tady vůbec nebyl. No, já jsem dneska nepotkal Hladíčka. Ty máš kosmetiku? Ne. Jak jsem tady byl, tak tady nebyl. A ještě o půl jedný tady byl, ne? No, my jsme jeli schánit nějakou matraci, protože panky dneska pojede. Večer teď volá s Kočandou, večer si pro ně přijede. Ta ona Petra. Jo? Jo, jo, ona tady v Pardubicích, nejde zítra ráno, ale zkusíme to, aby vodil dneska. Včera nechtěla ho. No, to jsou takový, víš, že jsi nasranej, tak řekneš něco jiného a pak řekneš... Ale já jsem tě tady, jsem šel po mostě o půl jedy, jak jsem tady viděla auto nějaký stát. Jo, to jsem tady ještě byl? No. To jsme byli s Pankem schánět madraci. Matraci jsme byli schány, protože původně měl spát v tom stanu vzadu a už tady vlastně bydlet, ale teď to asi dá dohromady zpátky. Já potřebuji ještě jít pro Pernu, zajdu na Pabinu. To se stojí na Pernu, víš, že je? No vím, no, tak jsem byl toho Větnamce, tenkrát jsou tam i bílí polštáři, ale jo. To na zemi. Tady u Větnamce na závodu míru? Ne, na Pabinu. Proto tam zajdeme, my to vezmeme. A já bych to hlít tady... Vezmeme ji, teď to uvez za auto, vezmeme to. Mám tady do jednu Pernu polštář. Koho, ale vezme, ono si můj chce. Pojedem tam. Tak, je to vyřešeno? Ne, ještě panky volá. Kdo pojede se, plavati, kdo chce se plavati? Panka nechce. Tak jenom si tu školu. Jenom asi my dva to asi odprdneme. My dva? My milenci? Oni se jim nechce. Ona láska nejde za Čenčata nechce a Žižela to taky nechce. Protože Žižela je líná svině. Ano, ano, Žižela je líná svině. Žižela je... Žižela je líná svině, prej. Ne, Hanka prostě nechce jet a brzdí. Proč nechce ještě? Budu udělat, že můj mama. Fandí a tleskat? Jak chceš? Tam by voda jak kafe teplá. Jo, krásná voda. No tak pojďme Jituška jenom my dva, no. Jenom Jituška a Psychovou. Koho to navřít, ty? Chceš někoho vzít? Sebou ještě. Já nevím, tak ještě nikdo vůbec. Mám tam chlazenou vodku. Načus. Ty budeš si dát? No, panáka. A Barce ho bude pít? No, on jde do práce, ale ona by si mohl dát. Mám tady vychlazený vodku a juice mám v autě. Napřed už musíš dát, aby zvlášť tam bez vodku. Ne, tak nemůžeš, ale z lehínka. Tak jo. Jo, tak jo. Tak my asi tady půjdeme na solovku. Banky si dovolej v klidu. Dovolej si. Budeme hrát ten basket. Basketbalový tým bude ve složení Pitlík. Hele, Brouk. Nedal, no. Brouk, Pitlík. Brouk a Pitlík. Nedal, no. Nejsem Michael Jordan. Tyjo, to je pánev obrovská. To je pánev. Nedal. Nedal. Co jdeš, někam se strefovat? Kam? A já nevím, do čeho bychom to hodili. Jo, zase, to jsme dělali. To byly dobrý hrozky, ne? Já neříkám, já jsem se Slavkem byl nejubavanější útok, jsme vyhráli druhé místo ve školách v basketbalu. Ty jsi hrál. Já jsem hrával z půlky, já jsem hrával skroz půlky. Žižo hrál? Kdo? Kačka jde? Ne. No, jak chce, může? Ten stan teda se asi opravovat nebude, to až bude prezident. To je škoda, ale ne. To je škoda, ne?
ten stane vyklizenej. No, no, krávo, opravdu tady, tady tu zatáhnout. To ti teď udělám, počkej. Jo, to na ní neudělám. Jo, už to cítím, tady je zlomený, ty vole. On to zlomil. No čau, vole. Ach jo. Kačenka se jde zaplavat. Kačenka se jde zaplavat, ale ona nemá plávky. Jo. Jdeš plavat? Trošku, já vám plavat, ale nejdu. Nejdeš? Půjdeme se těžkou se zaplavat na hrádek. Ne, tě, já vám dopřeju. No tak nemusíš se na to přát, mohla jsi s náma. Já nemám plavky. No tak pojď ve spodní bráde. Co? Ve spodní bráde. No já ne. No. Co? Chceš jet? Já nevím. No, aby se nám to tam se neutunula. Prej Kačenka, že by šla. Prej vyšla... Dovolal jsi to? Prej vyšla Kačenka? Co? Prej půjde Kačenka. Co ona říká, že jo? To asi nebrát, ne. To se to leze. Cože? To se to leze, ne. Buď tady asi Kačenko, pojď příště. To se to leze, ty vole. To se to leze, vole. To jsem nepřijde. No to nepřijde, to mi ještě utone. Utone. Dovolal jsi to? Je to vyřešený? Zimě tady se poneseme v pytli. Zimě tady, já jsem jí to dneska říkal. Že nebudeš rád, nebo tohle my zimě tady se poneseme v pytli. To, že bych měl pak přikoupit víc pytlů. To je suchý humor. To není humor. No ale ono to tak asi dopadne, jakože. Ono jakože nevydrží dlouho. Když pak je pojede. To jsem vám říkal, že říkal jsem vám to, že na děnké zpátky můj rysel, že jo? Že to říkal, říkal. Takže jo, my tam ještě dneska pojedeme s Jitučkou, já jde přidám 26 tisíc, já to mám z krku. Já to už nemám ty peníze u sebe, kurva. On vás kým? On vás Petra. Marta tam požadu. Jo? Jo, a to jakože, to bude jako, to je dobrý, jako myslíš, jo? Co? Ještě musí dovolat, jestli Petra si pro něj přijde večer nebo jak zítra. Ještě musí dovolat. To je hezky. Tenisky. Kačák. Kačák. No Kačák z Komárov. No, no, tak to bude, s nimi jsou udělat. Tak to vy, vypustí to, to nejde. Máme žabky. To nejde vypustit. Žabky nejde, ale oni se živějí těma komárama. Oni se živějí těma komárama. A to nejde vypustit? Tyhle ty samý mrtky, to jsou komáři. A to nejde vypustit? To nejde vypustit? To je uspaný, jo? Tak, tak nějakým tím, pročíšnit nějakou volet klackem, to projebnout. No to jo, to odteče, ale jo, to je ta svíčka. To odteče, když to prošťouchneš. Nějakým klasejškem, nebo nevím, co tady máš, nějaký hřebík, nebo něčím to, ono to odteče dolů. Ty to jsou nějak hodně dlouho, nemám nějaké informace o nich, o Pražákách. Hele, žába! Koukám zelený. Nezapajte, ale nechlo to, on se bydlí. Já vím, no, on tady bydlí, no, ale to nebude. Když mu vypustím vodu, tak tady nemůžu ho bydlet, nebude. Pojď do bažiny, tam je skokán, tam je skokán. Tam je skokán. Skokán. Takže já tam co mě, je žebičky. No. Tak máš ty nějak to, abysme věděli, já potřebuji jet. Jo, ale já ti. Já jdu plavandos. Jste domluvený, jo? To tady nějak zachrání, ne? Ba naopak. Co? Tak počkám, stopni. Nebo jo, už jste vyřešený? Počkej moment. Takže kompetentní, zeptáme se tady babočky admirál, jak to je? Já teď nevím. Ty říkáš, že ne? Takže ne? No tak si teď musíš dělat ten stan, ale trošku si pravit. Asi jo, co? Já to čekal, aby se zdálo kupit, nedali. To se dává pomalu, 3 roky. No tak jedině tam hodí nějakou smatracu, já se ještě někde podívám, jdeme si pro peřinu a tam on to je zlomený ty tyčky, viděl jsi to? Jo, on to zlomil ten dobytek, ne? On Pepa říkal, že to udál na schvál, že to udál na schvál. Ale tady byly ještě tyčky, že tady hodně tyček někde? Teď já mi to říkal. Takový štus tyček, mě tady byl tyček, já jsem to někde ujtušký. Ale to se někde použilo, to možná Jirka používal na ten svůj stan, tam to závěděl, já nevím. Ale ono se tam... Ne, tak to, ať se to nějak opraví, já se tě nebudu teď trápit. A co nějak opraví, jestli to půjde nějak opravit, tady nevím. Já posadím nějaké matraci. Pojďte ti tuško, jenom my dva se ožereme. Ne, jenom my dva se ožereme. Já tady... Rumem. Ty to prdele. Co? Tak co teda jdeš? Ho, jdeš to dám? Já všechno prdu do prdele. Víš, on to nejde?
Tak jdeme spolu. Jdeme spolu, pak pojedeme za Marcelem, vrátíme prachy a pak si je přivezu. Ať se to zbavím těch peněz. Tak, tak seš taky? Můžu se dívat ve vodě? Zase se budu se dívat já? Ne. Tak to ne, nebuď vole prchlivej. Takže tady to je, a co to jsou tady ty kufry? Petri. Kačený jo. Vidíš, a jemu by tady někdo ukradl ten, Baťo, kdyby sem někdo chodil, tak tady... A jo, hele, myslím, že to jedinu neukradl ty vole, jak tady dlouho leží. To už tady je týden. Že to je divný, panky. A Baťo, Baťo, to je zajímavý. No tak jim jen, vole! Tak jste seděl tu musáka se vzít? Posad, chceš ho s sebou? Ne, jdem. Tady ty Baťovi by nikdo nevzal a jeho by... To je divný, hele, panky, že jo? Tady ty Baťovi nikdo nevzal. To je hodně kurva divný, to tady už je nějakou dobu. To je mega divný, víš, Tyško? To je divný, to je divný. Zase my dva si dáme po vandos, nevadí. Koho ještě vezmeme? Vezmeme Liborosa si zaplavovat. To je pondělí. Co? To je pondělí. Pondělí je pondělí. A co se děje v pondělí? Děti jdou do školy. Pro občanku si jdu. No, potřebu to s tebou konzultovat, kdyby mě jde 10 korun. Na co potřebuješ korun? Asi na co, já na co asi. Na chlas, na co jiného. Já nemám 10 korun tady. 10 korun, vole. A ty nemáš 10 korun? Že právě, že nám chybí. Já ne. A ty jsi vybral to, těch 50 000 z účtu? Já to proč si nevezmeš prachy, když máš prachy něco z účtu, nějaký drobák? Třeba pětistovku? Nebudu, to je na půl roku. Ne, vole, tak si vemu pětistovku na půl roku. A kolik tam budeš mít uspořených peněz za rok? Milion. Ale za rok, kolik ti tam hodí ty úroky? Kolik hodí za rok? Z 50 tisíc, to ti hodí tak píčovinu nějakou. Má asi dvojku. No, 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 jasný, dvojku. To bych tady bral? A. Ale teď jsi tady na sucho a mohl si skoupit tohle, co chci. Počkej, na to nemůžu žádnout. Proč? To nejde? Můžeš to ukončit dřív. Akorát pak... Ne, jak ho všechny přijdeš o ten úrok, vole, maximálně? Nemám, vole, 10 korun. Chceš 10 korun, jo? Mám 10 korun. No, nemáš 10 korun. Vidíš, jak dopad si, vole, kdybys byl chytrý, vole, tak jste měl ještě prachy. Kdybys byl chytrý, tak ještě dneska máš prachy. Protože minule jsme vystačili do celý měsíc. Celý měsíc jsme vystačili, kdybys byl chytrý. Jdeme plavat. Já bych se to vystal na ty 2000, já bych si to vybral. A kupoval bych si třeba ne, abych to utratil všechno, a kupoval bych si prostě, co potřebuju. Budeš čekat rok, tyho, abychom tam mít 2000 navíc? To je pičovina. A jak chceš? A to se mi prostě, pak za chvíli 10 korun chtěl. Nemá ani foka. Já, vidíte, Tyško, 10 korun chybí. No nic, budou schádat další 10 korun. A on má na účtě 50 tisíc, tyhle, proč se nevybere? Nevím. Prej přijde o úrok 2000 za rok. Úrok 2000 za rok o to přijde. To bych tak bral, 2000, že jsou za rok. O to prej přijde. Teď máš 14 tisíc důchod, ne? No to už dát prosal, teď byl taky retardovaný. No prosal to. Ty, Zubejdě za 2000 koupil nějaký píčoviny. A kde je ta Zubejdě? Fláká se s nějakýma hercema, to je vohovně s ní. Jo, ty jsi zase... Investanu, nejdi s Lorávkem Boudi, pak investanu... Co ona, to je taková něco jako... Já jsem viděla už 5 dní nejméně. No. Kde je chlast, je ona tam rostou nohy, klasika. No. Ona ale tolik nechlastá snad. No nevím, no. Já nevím. Tak asi chlastá taky, že jo, když... Kolikrát jsem taky viděl s chlastanou. Ne, furt, ale kolikrát taky. Já právě ne. Víš, jak to je, Tyško? Když nemá, tak nemá co chlastat. A s tím by kde byla, když jsou většinou pozavíraný a... Prosím tě, ona tady víš, že se tady fláka? Viděla jsi? Ne. Zde je čeká. Zde na... To víš, že už je tady v Pardubicích? Ne, to se chrámí od mostem, na to já, si píš? Já jsem nebyla u nádrže, já nechodím k nádrži. Já už všechno vím. Takže... A s kým tam je? No s takovými močkama, hercema, který se flákej feťákama pod mostama a tak, víš? A na Cioně? Já si myslím, že bude pod Oboukem, já si myslím, že jo. Já mám dojem, že na Cioně nikdo není, to pozavíraný. Může tam hodit oko pak, no? Mladej, Foštový, oba jsou pozavíraný, kvůli alimentu, ještě byl všechno. Já taky nevím. Tam, já jsem tam nebyla. Jo, tak prostě, tam se bude s nimi někde flákat. Ale Zubko je na ubytovně. Jo. Víš jak? Já jsem tady ztratil třeba zapalovací.
To není v autě? Jednou herec, navždy herec. Ona prostě chvilku fungovala na horách, ale to stejně víš, jak to je. To je její fungování na horách. Pojď, můžeš. Zapalovač tady nevidím. Počkej, já si dám pryč. Včera měla v ruce, ale on stejně stál za hůl. Počkej, tam vidím nějaký zapalovač? Že? To není asi tvůj. Tady ten. Počkej. Ne. Ten byl takovej a já ale, jsem ho... Jen tak funguje, jen tak tak. Ale já si ženu. A dneska jsem ztratila druhej, když jsem to. Ale já vím, já jsem ho nějak v ruce. Počkej, není tady nějaký v kaslíku? Ne. Já to musím taky uklidit. Tak pojďme pro ty peřiny. Jdeško, jdem pro ty peřiny. Když nám někdo ukradne, pojď. Já nemám ale děravou kapsu. To nevím. Já nemám děravou kapsu. Já jsem vím, že jsem ho vytahoval za autě. Mám tady nějaký zapalovač. Tady je litr. To je pro toho. Pro všechny. To je pro všechny. Nemám. Počkej, tady je si nezapad, ale to je jedna, to nebudu řešit. Kam to mám dát, to smetí? Ne, to tady, já to pak uklidím. Dvě srdce na to. To je herecký auto. To nějak neprožívám. Takže my jdeme do ty peřiny, pak si zaplaveme, dáme si plavandos. Já teda jsem vzal tady tušku, mám odsud džuse, myslím, máš chuť si líznout. Já nevím. Jak chceš, já tě neutím. Já zase chytnu s nýma božerství. Jak chceš, já tě neutím. Jestli nezapad sem. Jestli nás kotou. Hele, to víš, že jo, tady v tý kapce. Šikulka. Ale on se nezlobí. Šikulka. Ale, no. Ale že mě padá, a dneska jsem ztratil druhý, ale já vím kde, já půjdu zítra na plabiny, já se tam seberu. A jde do té kapsy upad, jo. Chlazená. Je on. Ale je chlazená. No, dobrý. A i džus mám chlazený. Kdyby jsi to chtěla na břehu připít. Mám i džusy chlazený k tomu. A jak je na tom ten... Volejník? Mám i kelímy, kdyby jsi to chtěla nalit třeba už rovnou. Mám i džusíček tady. Jak je na tom? No, měl testy v pondělí, ne, další testy tam už řeknou víc, ale psal mi, že to není růžový. Chlastat bude moc, ne? No to asi, tyško, ne. No, když je na žloutenku, jo? Na žloutenku, jo? No to je játra, ne? To jsou játra. No já budu ožralá, zase si budu muset koupit teda víno. Já se zmrzkám. To ještě mám nějaký, tak ti dám. Jo. Já tam mám tu sedmičku a to chci mít jako pochoutku. Jo, to máš od ty kočandy, jak tam přišlo. No, ale to je sedmička, to je kvalita, to je masakr. Jestli se zmrzkám, to já nevím, ale já jak chytnu slinu, tak se budu se zmrzat. Tak to je tvoje, jo. No. Dneska je sobota, dneska může. Dej se do tašky. Ale je teplo. To už je tvoje. Ale je teplo. No. To nevadí, že je teplo, ne? No právě, že tak si dáš, na břehu si dáš, na břehu si dáš to, ne? Je to plný, úplně, čusík. Si dáš na břehu, ne? Tak ač na já nevím, ona... Ale sotva leze, já co bychom si dělali? To, co bychom si dělali? Je zase, já... sotva leze. Taky tvůj džus, celý. To je tvůj džus. Ježišmarja. No, co bychom si dělali, Jíťo, co bychom si dělali? To je úplně vyřízená. To je úplně hotová. No je, já nevím z čeho, ale teď ona... To z těch fetů, co celý život fetovala. Už se to projevilo na jejím organismu. Ona za tomu seděla, ale to já vím, že to říkala, no to říkala i do videa. Říkala no, to. Do videa, jo. Říkala i do videa, že seděla, seděla za drogy. Říkala to všechno. No. Mně to říkala, mně. Že seděla, to vím už 2 roky, ale neptala jsem se jí zase, ona mě říkala za distribuci. A ona vlastně i říkala, že jak to do toho spadla, že vlastně hnedka ona začala... 17 letech. Ale že hnedka spadla do perníku, bej. No teď jo, a že hned ona trávu nehulí, No když jako je, ale jinak jsem... Nehulí trávu vůbec, ne. Ani vodku nepije. Vzal si takhle ten pásíček. Ona nepije kořalpa jenom vína nebo pivo. To jo, to je pravda. Ale říkal mi, že hnedka spadla prostě do perníku, hned. To, ano, to jo, to já vím. A tím pádem to bylo v prdeli, no to se. To byla největší, mě říkali, to byla největší setka tam z Ústeckého Orlicka, to jo. Ale to, že se dělá za distribuci, to mě říkala, že to asi 3 neděle. Říkala to i do videa, tohle. No to mě, to. Že se dělá za fety. No. No a pak, jakoby, ale myslím si, že jsi neříkala snad, jestli ještě neza něco se dělá. Za něco, dvakrát. Nevím, to nevím. Že byla alimenty. Pod dohledem nebo co. Pod dohledem. A... Jo, že kluku se jakoby ne a pak za toho spadla. Tak jdem pro ty peřiny. Jo, to je doprava, jo? Jo, doprava. Určitě to vezmeme, protože tady nemusí být už potom. No, jestli to tam bude teď, já nevím, to už je 3 hodiny. No, uvidíme, no. 4, ale... My jsme našli asi člověče 4 madrace a všechny byly peřiny a pouštářky, takže my jsme našli 4 madrace, kde spí herci. Tady všude spí herci. Kde? U kontíků,
tady je rychlodráha u nádraží, tam jsou kontíky a tam jsou všude madrace, ale s peřinama a s poštářema. To jsou nádraží? No jakoby směr rychlodráha, je to od rychlodráhy a od nádraží tam je takový dvůr, takový barák, tam je jeden. Hnedka, bych to řekl, jakoby za hudebniny, jak jsou hudebniny, tak jakoby zatím, tam jsou. Ale kde, tady, já nevím, hudebniny, kde jsou, jsou na Palacký, jo? No, tak jakoby za Palackým, tam jsou prostě všude kontíky vzadu k silnici a tam jsou všude postele. Nevím, všude tam mají herci, madrace s peřinama s těma, s pouštářema. No já jsem všechny madrace a to byly plný, to byly obsazený. A tam se ani nechtěl pak brát, jo, po nich. To ví, co v tom je, v těch madracích. Mě by zajímalo, kde je ten Václavka, jak tady s náma byl, toho jsem si oblíbila. To byl v nemocnici dlouhodobě, jenže když ti zavolám na telefon, tak ten telefon Václavky má z Denička. Ale dlouhodobě byl v nemocnici, možná tam ještě je. Oni měnili, uměli koupu dělali, kyčel a ještě můj... Říkali, co je skočil z balkonu. Jo, je to tak. Ono taky asi jebalo. Jo, z chlastu. Jo, to, jak no. Říkáš. Jak říkáš? No, ale petoval jednou za měsíc taky, když na to bylo akorát, ale... Vyschal to, než petoval, no? No, jasně, že jo. Ale bylo, já jsem ho měl ráda, ale to vlastně. On byl dobrý kluk. To nebyl špatný. Nebyl špatný, no. Takový jeden z normálnějších, no. Ale byl hodnej. Tady druhý konťáky to jsou. Aha. Tady chodím na Vajgli, to jsem báleská. Yes. A druhý konťák, jak stojí to auto někde tam. Aha. Tady ještě textilní kontík, někde u toho taky bývá plno věcí. Tam tady nic. Nic nebylo, akorát ty peřiny, no, tady jsou vajgry, tady ty druhý to byly. Jestli tam ještě bude, ale ono to leží na zemi. To nevadí, ale jako jestli to někdo tam hodil, ale tady, jestli tady. Ne, tady. Tady to bylo? Je to tam? No, peřina už je v prdeli, ale no. Peřina a to není peřina už? Ne. Ta byla na vrchu, ne. To, já jsem jdu podívat, když tady zasadí si to. Aha. Tak modrá peřina, jestli není popalit, já to nebudu dál. A to je taky, jo, to jsou pouštáři jenom. Tak on je to stej, pan. Kaťata! Nevím, tak počkáte, jsem jeden pouštář zda, jo? Jestli to není špinavý. Tak Kaťata, pro, no? Ne. To už jsou pryč, Duško. Tak chceš nějaký pouštář? Chceš pouštáře dva? Oni jsou všechny čistý. Tak jo, tak tyhle dva všechny, tak ještě asi tam hodí panky, jestli tam zůstane. Jsou všechny čistý, člověče. Všechny jsou čistý, nebo jsou dobrý. Vypadají dobře všechny. To ta peřina je škoda, viď? No jo. No, tak momentos. Tak Kočanda, já jsem ještě prošel, tady jsou různý věci a nejsou tady žádný, nic jakoby zajímavého. Ne, to byla modrá peřina, ale já mám, tam mám náhradní s chlupama deku na zimu, ale to mám to tam schozený mezi těma hadrama. To ne. Jsem sebrala, já jsem to sebrala hned. No, to jsou už taky, taky lidi fárají, víš jak? No to já vím, no ale... Ty máš cigla? Ne, já mám vajgy. Já tam nebudu mít, ještě bych chtěl jedný z Egypta, mu to asi dát ještě dárek. Ale dítě, ono to já víš, co? Mám bajky dost. Ale počkej, on už tu asi, kdo ještě vlastně, ještě potřebuji dvě krabičky, ne? Oni jsou čtyři. Čtyři jsou, tak to mi ještě zbírá, ještě mám dvě krabičky, ne? Tak dík, no. Dík. Ještě mám dvě krabičky. Oni jsou dobrý, ale. Teď jsou ještě čtyři jsou, Ondě až se vrátí, Quasimodo, Pepa a kdo ještě s nima je, Lotrando. Takže to jsou dvě krabičky pro ně. Takže vám ještě mi jedna zbyde. Na dušní stejní, já taky rád fárám, člověče. Já taky to mám rád. Ale nebylo tady nic, chleba plná taška prokačený. Akorát. No, to jsem přinesl, ty jsem nakrmila, ale jinak tady nic nebylo. Ta peřina modrá, ale taková lehká, no, tady se hodila. Já nevím, že panky tady chce tady bych ve stanu a že teda nejde, ať se rozeběhne fárát. A teď on tam furt sedí, všichni tam furt sedí, všichni. Tak jdu kurva. Nikdo nikam nejde, jenom ne. Já. A já. Jenom mi dva jitučku. No tak si to obejdu a už si to zabřizu, ten stan si zařizuju trošku nějak. Tady on nechodí ani do psa do popelnice, mu to je jedno. No tak ale když byl na ulici, byl pod mostem, tak taky měl vyfáraný všechno. Já nevím, kde bral prachy, jestli dědeček mu dával prachy, nebo jak to bylo. Prachy nevím, ale já že... Já nevím, že by chodil do popelnice někdy. Ne, když byl pod mostem, tak měl zařízený pod mostem, to měl udělaný pěkně. No ale tak asi...
ale to už je... On má se dědečka, nebo jak to, já nevím. Tady mají maminku v Pardubicích. No tak jestli mu to nekoupili, já nevím, ale já jsem mu po Pardubicích nikdy neviděla teda. Ale jako pod tím mostem tam se vyfára, měl skřínku, postel, křeslo, tam to mě vyfára. Já jsem za ním nikdy nechodil, ale za ním. To bylo vlastně vepředu Meissner, že jo, jak tam byli, tak on, byl tam, on tam byl dál. Ale když jsme tam byli, my to je 7 let. No to jo, ale to byl ten Jarda Hromádku, ten je hodnej, ale to mám. Jo, ty jsou bytě, no, ten bytě. No ale taky tam byl a to ne, ten v té době on tam nebyl pánky, ale... Ne, v té době ještě ne. To ještě ne, to jsem pak zjevil až pozdějc. Ty to byla ještě ta Evička. Evička, ta to víš, ta je furt bytě. To vím, no. Evička. Ale... Ten... Taky v té době, ona byla z druhé strany, ne u hospoda, z druhé strany, když žil ten dědek, to je 10 let asi, tak za ním on tam chodil a ten dědek si starý paky, on nějak, on furt chodil pochcaný a umrz nebo jak u nádraží. A... Jo, on tam byl ten Láďa. Dědek, dědku se mu říkalo. Aha. A to je 10 let už je po smrti snad, já nevím přesně, dědek Přívratský nebo nějak tak. Já. Za ním ona tam chodila, kam jedem teď vůbec? Pala, ne? No ale, jo. Tady, jo. No tam je zavřeno to, tady, tam to je rozkopaný. Jo. Já musím na tu rychlodráhu. Jo, tam u Alberta. No. Tady jsem dneska četla normálně, na zastávce autobusu, že lidi hledají psa. Lidičko, promiň, povídej. Lidi hledají psa, je tam vysocenej, a je tam napsáno. Co? Je to mají matraci tam je. Ty jsem tam viděl matraci. No taky jsem dám, no. Když už jsem viděl. A ten dement tam aspoň leží na madraci, ty vole. Tak ať se stará do prdele. No to je to dement, no. Mě to zase nedá, když ty vidím. Po víkendu jsou madrace, tak se že ne. Ty se mi zahlí, tak jako, co mám dělat, když už se mi to nedá. Já ji takhle zmuchlám, takhle ji složím a dám ji tam. Tady je madrace. No. Tady je, vidíš ji? A pěkná docela. Tak máme zároveň stopping. A je tam, Jitiško. Dobrá. A tam neleží ten dement na zemi, vole. On... Já si spíš myslím, že nakonec jí odprosí, no, si myslím. Na chvíli a zase za chvíli, za týden bude tady. No to je pravda, no. To je bumerang. Je. Jitiško, to je bumerang. Dobroš, takže mám stopik a za chvilku už uvidíte opět plaváníčko. Tak lidé, budeme tak zdraveně tam na Coby Dub, takže si dáme další videosák, který bude koupandos a pak se stavíme za panem Nozíšem a za latexovou lady Naděnkou. A předáme penízky. Tak, a ty se půjdeš dalšího s těmočkou. A tak nezavoláme tomu volejníkovi. No můžeme, ale on byl to, on musí být doma. Ne teď. Tak můžeme zavolat, no. Tomu zavoláme, zavíme Rena a ty se jde opening. No, další díl. A já tady mi ještě odvezu pana Rena. Šupinky. Jdeme? No. Tady jsem. Tady jsem. No, tam se tudy zjede. Pojď. A to celé jsme šli jako auto. Jdete. No, vidíš to? Na nožičky, jako majster vždycky. Na nožičky říkal. Majster vždycky říkal, nožičky nefungují. Fungují nožičky? Ne. Nefungují nožičky. Máš ty nějak majster. Pojď, tady, na tu stranu. Pojď, já vezmu batoh. Nepadej. Kam běž? Nepadej. Batoh. Beru já. Máš tam všechno? Klíče od baráku? Jo. Tam, tady na tu stranu, kam běž? Boty, vole. A jo? Boty. Počkej, vole. Pozor, trošku běž. Jsi mi říkal, nepadej, ne? Roky, půj. Nepadej. Já ti budu. Kamelky ti vemu. Jo. Nepadej, ty vole. Jo, to jen drž, ty vole. Jako to je všechno jenom herecký, kumšt, umění. A vystudované damu, famu a jamu. Hamu. Teď tam hnátu do ty boty, tak a druhou. Hezky, je ti to. Cigarky ti vemu, jo? Vypadli si kapsičky. Vezmu ti baťůžek do školky. Pojď. Pojď. No, kdy jdu? Hopinky. Jo, tím se budeš mě držet jako Meissner. Pojď, Meissneros. Jdeme. Hajinky. Jdeš pod most nebo kam jdeš? Meissneros, ty vole, rozfákeš tady stůl. Skleněnej, vole, pojď. Dělej. Jdeš pod most nebo jdeš běž, do bytu? Kam jdeš? Jasný, jdeš až prdel.
Hlavně tady nepadej z těch schodů. No. No, tady se jde, jak si děláš prdel. To si dělá taky majsnost, no. Když si děláš prdel, co děláš? Jsou ostrý schody, kámo, normálně pojď, ať si děláš prdel. No. Běž, tak si, ne, ty tak vole, nejde, jako takhle, famu dám mu dobrý a už teď ho zkus zahrát střízlivýho, normálního. No. Normální. Vidíte to, lidé? Je to opravdu profesionální herec. Tam jsi rovně. Hele. Co? Tma. Tma. A pojď rovně. Tam auto, obrysy, vidíš, obrysy. Obrysy. Nevidím ani ho. Obrysy, hele, ti dám světýlko. Nevidím ani ho. Obrysy, hele. Je, jo. Autíčko, kam jdeš? Co mám? No a proč, když půjdeme dopředu, ne? Co motáme, tak ale tak co? Už říkáme, že už nehrajeme, už je konec hry. Dívat, to skončilo, uklonila se opona a jdeš... Nepadej mi tam, nevalej se tam nikde. Dopředu! No. Čepice! Běž do auta, běž nemí. Dopředu. Nemí. Dopředu, čepice. No, perfektní. Tak, a je to vole. Čepice, jdeš? No, taky vem. Tak už nepadne, už konec hry. No, dobrý. Tak už si běž do auta. Tam dveře, otevři to. Knoflík, tak, sedej. Dobrý. Ty jsi kaskadér. No, čo? Sedni si, dveře, hlava, noha. Je to opravdu profík, opravdu profesionální kaskadér. Tak doufám, že se zbavím v autě. Mě neusne jako vždycky. To je vlastně majster dvě. Tak, děkujeme. Žádný hajinky, jsi to moc 2 minuty, nechrápat, jo. Nechrápej. A my jdeme opening a tak už se loučíme s majstnerostcem Komenc.